zlo. Chodil jsem s tvojím tatou do školy. Měl bys na něho být pyšný. Však já jsem. Si své oběti nevybírá. Jako voják dostal si kulku, co? Oběsili ho. Nenechte si ujít. Je to syn třídního nepřítel. Podle mne si třídní nepřítel ty čabaju. Rudolfa Hrušínského ve výjimečném filmu. Není dobré oslávat mezi lidma, kterým připomínáš svinstva, kterých se dopustili. Tichá bolest. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.